Dobrý den, drazí přátelé. Dnes bych s vámi ráda mluvila o pořadech, které máme všichni rádi a vždy se těšíme na jejich vydání na Alatra TV. Jsou to pořady s účastí Igora Michajloviče Danilova. V těchto pořadech se otvírá mnoho témat o vnitřním světě člověka, jak se člověk může stát šťastným a svobodným uvnitř. A také množství témat ze života naší společnosti, její aktuální problémy. Jsou to otázky klimatu a také otázky ohledně historie lidstva. A často se stává, že když sledujete tyto pořady a když je otevřeno nějaké konkrétní téma, tak prostě vzniká takový pocit, že je zatím ještě něco. No, ještě něco, jako by schápal, že ti dokonce vědomí poukazuje na jakýsi nedostatek informací, že prostě chceš. A vzniká nedefinovatelná touha po dalším pátrání, abyste konečně pochopili hloubku toho, co bylo nyní řečeno. A když začneš pátrat tímto směrem a uděláš pro sebe nějaké objevy, nebo si jen rozšíříš své znalosti, porozumíš, že skutečně pochopit hloubku a podstatu těchto pořadů je možné, pokud si rozšiřujete obzory poznání. A často Igor Michajlovič v pořadech úplně neodhalí nějaké téma do konce, ale přímo říká, že když pohledáte, můžete něco najít, nebo například, že ano, zmínek je o tom spousta. Ano, můžete se ještě podívat v literatuře, knihovnách. Také mě velmi inspirovala slova Igora Michajloviče, která řekl v pořadu Duchovní cesta, filozofie a realita. Když přišel dopis od diváků s otázkou, že prapůvodních zrn pravdy je 27 a že v současných náboženstvích zůstává už jen dvě, a byla otázka, co je to za zrna. A tehdy Igor Michajlovič řekl, že na tuto otázku neodpověděl a řekl, že je cenné, když si to člověk najde sám. A dnes bych se chtěla podělit o svou zkušenost toho, co vám dává pro váš vnitřní rozvoj toto hledání podle těch nápověd, které Igor Michajlovič dává ve svých pořadech. Byl takový okamžik, kdy jsem seděla a četla a hledala informace a náhodou jsem narazila na tuto nesrovnalost, která nezapadá do rámce současných dějin. A v tu chvíli, kdy jsem pochopila, že je to tak, že je to pravda a skutečnost a najednou nastává ten moment, že si jakoby, je to doslova na zlomek okamžiku, když jsem úplně měla takový dojem, že jsem se sama ve své hlavě otočila ke všem těm policím se znalostmi, které máte ze školních let, z univerzitních, a pak jakoby tak co jsem zadala nesprávně, co z toho není pravda, takže a než vědomí samo začalo analyzovat, co se teď, no, co se to hroutí, tak zevnitř se začala otevírat taková ohromná svoboda. A byl to takový nevyjádřitelný pocit, když prostě chápeš, že z hlavy odešlo vše zbytečné, všechna lež, která se ve vás léta hromadila. A místo toho přišla taková svoboda a pochopení, že tohle je skutečné hledání a že tohle je cesta skutečného hledání poznání. Tohle je opravdová cesta vědce, kdy toto poznání upevňuje vaši pozici jako osobnosti. Nastane totiž takový okamžik, že právě i to hledání informací je velkou pomocí v tvé každodenní práci nad sebou, protože to je ten okamžik, kdy nasměřuješ své vědomí na to, aby podkopalo své vlastní opory. A když jsem četla čtvrtý díl ze série Sensei, říkalo se tam, že když se ve světě obnovují prapůvodní znalosti, tak se zároveň obnovuje i skutečná historie lidstva. Tehdy jsem si ještě pro sebe poznamenala, jak vědomí jakoby poznamenalo něco jako, co to je a proč obnovovat pravou historii lidstva. Vždyť hlavní je znalost toho, kdo jsi, jak v sobě můžeš rozvinout tuto lásku a jak se můžeš vrátit domů a přijít k Bohu. No a historie je velmi zajímavá, ale proč? A právě, když získáš badatelskou zkušenost, tak jsem
pochopila, že studium naší historie nám vrací sebe. Vrací nám lidstvo takové, jaké je. I když se teď podíváte, jaké asociace vzniknou ve vědomí a jaké obrazy, když říkáš slovo lidstvo, je to mnoho národů, nějaká města, možná obrázky, planety a nějaké technické věci. A ve skutečnosti ve vědomí vzniká nějak málo dobrých asociací. A představte si, že dokážete obnovit skutečnou historii lidstva, která ukazuje, že lidstvo žilo podle duchovních hodnot, že lidé žili pro spásu duše. To je něco úplně jiného. Dokonce se cítíte jako součást tohoto lidstva. Protože v dnešním současném světě je člověk jako oddělený. Ano, a lidé se často ani nechtějí asociovat s tímto lidstvem, protože jakoby ničíme planetu a podle jejich současných teorií jakoby ovlivňujeme klima. A zde dochází k tomu, že jakoby obnovoval tuto jednotu s celou svou duchovní rodinou, přičemž nejen s tou, která žije nyní, ale se všemi, kteří žili staletí, kteří se staletí osvobozovali. A ty víš, že lidé mohou žít jinak, že lidé mohou žít bez válek a že tvořivá společnost nemožná, ale existovala a ne pouze v jedné civilizaci. A jen si představte, jak by se změnila naše společnost, kdyby lidé měli tyto znalosti, jak by se změnil život každého člověka, kdyby věděl, jaké množství lidí se osvobodilo, jaké množství lidí přišlo k Bohu? Vznikly by v takovém případě pochybnosti o tom, zda se může spasit? Dnes bych se s vámi chtěla podělit o svá malá odhalení, které se mi podařila najít podle nápověd, které vyslovil Igor Michailovič Danilov v pořadech. A první téma, které bych chtěla otevřít, se možná nebude zdát příliš pozitivní, ale doufám, že moje pozitivní naladění vám nedovolí udělat předčasné vývody. Ve skutečnosti je téma velmi zajímavé a na cestě výzkumu této tématiky jsem našla velmi mnoho zajímavých faktů v pořadech o devátém kruhu a myšlenka je materiální dokázáno. Igor Michailovič řekl, že před 24 tisíci lety se celé lidstvo nacházelo v otroctví mimozemské rasy. U těch, které v dnešní době nazývají Apexiány. Pojďme se společně podívat na úryvky z těchto pořadů. Poslední dobou se často objevuje, a ti, kteří se nechávají unést ufologií, si mohli všimnout, že někdo vnucuje lidem takovou myšlenku, že se lidé začínají vyjadřovat k tomu, že oni ruší dohodu s Anunnaki. A aby se Anunnaki klidili z této planety. Myslím si, že mnozí to slyšeli, viděli. Obvinují je z toho, že chtějí lidem vzít energii, že nás vykořisťují a podobně. Nejde však o obvinění. Nejdůležitější je, že oni prohlašují svoje přání zrušit úmluvu s Anunnaki. Ne s někým, ale konkrétně s Anunnaki. A teď se vracíme trochu zpět do historie před 24 tisíci lety. Je překvapující, jak lidé rychle zapomínají. Chápu Darwinova teorie, která nám říká, že naši předkové před 24 tisíci lety jen odhodili ocas a vzali klacek do svých rukou a běhali s ním za mamutem. Ale ve skutečnosti před 24 tisíci lety o něco více, na tom nezáleží. Lidská rasa pozemštěnů pracovala a byla otroky těch, kteří se dnes nazývají Apexiánci. Taky nazývají lidé. Ve skutečnosti je to jinak. Často je popisují ufologové, že vypadají takto. Nevelké postavy, něco kolem jednoho metru, šedí mužíčci. Ale tito tvorové mají neukojitelný pocit hladu a jsou bez duše. A kromě toho, jsou velmi inteligentní. A ve skutečnosti předstihli rozvoj lidstva v technologiích, v evoluci, v technickém rozvoji o několik miliard let.
Je to jedna z nejzlovolnějších ras ve vesmíru a ve své době zotročila lidi a lidé prostě zapomněli, že pro mě byli potravou, řekněme doplňkem jejich jídelníčku. To skutečně bez legrace. Požírali lidi a byli jsme pro ně jen biologickou potravou. Stejně jako jsou tady pro nás krávy, prasata, ptáci a všechno ostatní. Ale kromě toho byli lidé jejich otroky. A pracovali v lomech, v dolech, při těžbě nerostných surovin a ještě mnoho dalšího. Zapomnělo se na to. Člověk byl naprosto bezprávným stvořením. A přesto v sobě lidé našli možnosti sjednotit se a společně požádat o ochranu Anunnaki. A na radě Meru bylo dovoleno, aby Anunnaki zasáhli. Anunnaki jsou v současnosti skutečně jednou z nejvyšších rozvinutých civilizací. Jsou to člověku podobná oduševnělá stvoření s obrovskou, řekněme, vědeckou a pro nás v současné době nepochopitelnou evolucí. Samozřejmě, že je snadno odstranili. Existuje však takové pochopení, jako je svoboda volby člověka. A celá ochrana Anunnaki spočívá v tom, že dali lidem absolutní svobodu a nezasahují do života lidí. A je to opravdu tak. A po tuto dobu ano, byly kontakty, ano, byla pomoc, místy, nečastá a minimální. Ale ani jediná, řekněme, zlá rasa nepronikla a nezmocnila se lidí během 24 tisíc let. Takže u mě vznikla jednoduchá otázka. Vrátím se zpátky. Odkud se lidé dozvěděli, že stačí i malá část lidí, kteří veřejně prohlásí, že přerušují smlouvu s Anunnaki a Anunnaki budou nuceni opustit tuto planetu? Takový je zákon. Ale jde o to, že jakmile Anunnaki opustí tuto planetu, přijdou sem. Apexianci. Přesně tak, tito zlí tvorové. Využívali reptiliáni lidi jako otroky a jestli je využívali doposud, jedí lidské maso? Ano, využívali. V předešlém pořadu jsme právě říkali, že ti, kterým se říká Apexianci, oni právě před 24 tisíci lety drželi lidstvo v otroctví a lidstvo pro ně pracovalo. Existuje spousta důkazů, lomů, kde opracovávali šachty a vše ostatní. A lidstvo pro ně skutečně bylo jako biologické krmení. Je to pravda. Ale dnes to samozřejmě tak není. Díky Anunnaki se lidstvo osvobodilo z jejich otroctví. Takže když jsem vycházela z této informace, kterou vyslovil Igor Michajlovič, jaké důkazy přímé nebo nepřímé je třeba najít, aby se potvrdilo, že skutečně tyto události proběhly. A samozřejmě první, na co jsem si vzpomněla, byla hra profesionálů Klima. Budoucnost je teď, kde bylo řečeno, že existují 12-tisícové cykly a každých 12 tisíc let probíhají globální klimatické změny, které jsou provázeny velkými, velmi závažnými katastrofami. A jak to vypadá? Nám všem je již zaručeně známo, že před 24 tisíci lety probíhaly globální klimatické změny a vypadá to, že to byl závěr naší, ano, naší předcházející společné civilizace. A právě civilizace těchto lidí skončila příchodem Apexianců a přímo těmito událostmi, o kterých pořadu řekl Igor Michajlovič. Je zajímavé, co o této době říká oficiální věda, co se tehdy dělo. A zde začíná to nejzajímavější, protože právě současná věda potvrzuje, že je to perioda doby kamenné, konec středního paleolitu a začátek mladšího paleolitu. Předpokládá se, že lidstvo bylo na dost primitivní úrovni rozvoje. To znamená, že jsme doslova vylezli z jeskyní a osvojili nějaké nejjednodušší kamenné pracovní nástroje.
V souvislosti s klimatem se říká, že je to právě éra doby ledové. A právě toto nejstudnější období bylo před 24 až 20 tisíci lety. Když se podíváme na mapu a prostudujeme mapu zalednění, tak tam ve skutečnosti nebylo až tak hodně území pokryto ledem. Nehledě na to, že v takových drsných klimatických změnách se stanoviště lidí nacházejí po celém planetě. Co se týká tohoto časového období, byl velmi zajímavý okamžik, že vědci říkají, že člověk této doby je člověk kromaňonský, ano, homo sapiens, člověk, který se již nějak knížkem neliší od současného člověka a byl považován za docela primitivního, ale najednou... Ano, vědci začínají nacházet spoustu skalních kreseb, které ukazují, nakolik bylo rozvinuto umění této doby a nakolik prvobytný člověk. Řekněme přece jen, nebyl primitivní a samozřejmě bylo by velmi zajímavé najít skalní obrázky, artefakty. Vše, co zůstalo z těchto časů, vše, co je známo k dnešnímu dni, vědě o této době a samozřejmě bylo by zajímavé najít v těchto zobrazeních znaky a symboly, o kterých se hovoří v knize Alatra. To znamená ty znaky, o kterých vědí. Ano, o tom, že byly v této době, že byly zobrazovány v této době. Ano, a v tom případě můžeme z určitosti říci, že tito lidé měli duchovní znalosti. A tak, co se podařilo najít jako první? Co nacházíš, co se týká této periody? To je spousta sošek Venuše. To znamená ženských sošek. Sošky ženských postav, o kterých je také mnoho psáno v knize Alatra. Kdo nečetl, doporučuji. V tuto dobu byl rovněž velmi rozšířen ornament. Jaký ornament? Byly to vlny, kříže, trojúhelníky a různé zobrazení steček. Jako například kruhy, a mimochodem, dokonce samotní vědci poukazují, že trojúhelník byl nejspíš ženský znak, protože ho nejčastěji nanášeli na ženské sošky. A co se týká skalních kreseb, u těch se také ještě našly velmi zajímavé momenty. Například na Jižním Uralu byl v Krápníkové jeskyni nalezen obrázek a samotní vědci podotýkají, že nebyl zhotoven dříve než před 37,5 tisíci lety. To znamená, že je tam zobrazeno to, co nás zajímá. Je tam zobrazen člověk, který se nachází v pozici lotosu. Přičemž je zde takový pocit, že je vyobrazen, jako by se vznášel ve vzduchu nad svým koberečkem. Když porovnáme s obrázky, které jsou publikovány v knize Alatra, můžeme udělat závěr, že je zde vyobrazen člověk, jdoucí po duchovní cestě, který v daném okamžiku provádí duchovní praktiku. Když vyjdeme ze znalostí, které jsou zaznamenány v knize Alatra ohledně znaků a symbolů starodávných národů, můžeme udělat závěr, že měli duchovní znalosti. Měli znalosti o energetické konstrukci člověka, o duchovním rozvoji, o ženské podstatě v životě společnosti. Existuje jedna velmi dobrá nápověda, kterou v pořadu řekl Igor Michajlovič. Jsou to lomy, starodávné lomy. Když byl na naší planetě rozšířen takový rozsáhlý těžební průmysl, tak nejspíš po něm musí zůstat stopy. Ve skutečnosti je na YouTube velmi mnoho videí na téma, že Země je starodávný lom. Ke mně se dříve tato videa dostávala a tehdy se zdálo, že k těmto informacím nemůžu mít žádnou důvěru. Ale ve světle toho, co již bylo řečeno v pořadech, se na to díváme zcela jinak. Pojďme, společně se podíváme na krátké video o starodávných lomech na naší planetě. Na prvních snímcích vidíme, jak vypadá současná těžba nerostných surovin. Takto vypadá kolesové rypadlo a nyní vidíme, jak vlastně pracuje a jak dělá řezy horniny. Nyní srovnáme současné lomy s některými geografickými objekty naší planety. Jak vidíme, skutečně se na naší planetě nachází množství geografických objektů, které jsou velmi podobné lomům. A zde vzniká otázka,
Jak můžeme tvrdit, že je to lom? Narazila jsem na video, kde člověk rovněž otevíral toto téma a analyzoval. Vznášel takový argument, jak můžeme vůbec tvrdit, že tyto hory jsou skutečně starodávné lomy. Uváděl takový argument, že logicky předpokládat, pokud se lidstvo někdy zabývalo těžbou nějakého užitečného nerostu na tom či jiném území, tak je logické, že celou horninu nelze zpracovat a že tam dosud zůstávají ložiska těchto užitečných nerostů. A tak je logické, že tam současní lidé rovněž těží. A je zajímavé, co udělal ve svém videu. Vzal mapu Velkého kaňonu, který se nachází v USA, a položil na mapu těžbu uranu. Kde se právě ukazuje, že přesně, kde končí hranice kaňonu, začíná území, kde se dnes nachází uran. Dosud tam probíhají jednání velkých korporací týkající se zahájení těžby v těchto místech. To je takový zajímavý fakt. A pokud tímto způsobem se stejnou logikou budeme vyhledávat jiné předpokládané lomy, myslím si, že je možné najít velmi mnoho zajímavého. Ale zde by se ovšem velmi hodila pomoc geologů a samozřejmě by bylo velmi zajímavé určit stáří těchto lomů, protože když vyhledáváme na netu, konkrétně pro každý z těchto objektů, pro každou z těchto hor, ano, obvykle se píše, že všechny tyto hory se formovaly v důsledku přirozených procesů a je jim miliony, miliony let. Ale ukazuje se taková zajímavá skutečnost. V novinách Independent se hovoří o tom, jak Grand Canyon, u kterého použili pouze jednu novou metodu výzkumu, najednou omládl na desítky milionů let. Výzkum provedl Carl Carlstone z Univerzity New Mexico Albuquerque. Dokázal, že některé části Grand Canyonu jsou mnohem mladší, než je dnešní názor současné vědy. Aby zhodnotil rychlost eroze v daných dobách, použil se svým týmem takovou metodu, jako je termochronologie, což je studium toho, jak se teplota horniny změnila během celé historie. Řekl takovou věc, že starý model kaňonu potvrzoval, že Grand Canyon byl vytěžen před 70 miliony lety na stejném místě a skoro do stejné hloubky, jako i současný kaňon. My to vyvracíme a nyní to vypadá, že se svým týmem došli k závěru, že některé části Grand Canyonu mluví ve vztahu k celému Grand Canyonu, ale že některé části Grand Canyonu ve skutečnosti nejsou staré 70 milionů let, ale 6 milionů let. Což znamená, že stačil jeden menší výzkum k omlazení kaňonu o desítky milionů let. Ovšem, že se mi tento výzkum velmi zalíbil, protože ukazuje, že ne všechny parametry, které nyní má současná věda, včetně toho, co se týká geografických objektů naší planety, jsou přesné. Ještě je o co usilovat a co hledat. A proto téma kaňonu tím zdaleka nekončí. Ještě jedna otázka, která vzniká při studiu tohoto tématu, a to je otázka techniky. Jakou techniku v té době používali starodávní lidé? A zda o tom zůstaly aspoň nějaké zmínky? V jednom videu na YouTube nějaký člověk provádí takové porovnání mezi soškami, které se nyní nacházejí v Metropolitním muzeu. Tyto sošky pocházejí z 11. až 12. století a je na nich zobrazena docela zajímavá konstrukce. Jak vidíte, na těchto muzejních exponátech jsou zobrazeny dinosauříci s velmi zajímavými zařízeními na jejich vrchní části. V tomto videu autor porovnával detaily těchto sošek s detaily současné techniky a autor tohoto videa předpokládá, že možná právě tak i v těchto soškách dávní předci uchovali své znalosti o těchto starodávných mechanismech, které se dříve používaly v lomech. Když se vrátím k tématu naší dnešní besedy týkající se toho, že lidé byli otroky a pracovali v lomech pro apexiánce, tak co se může říct? Jaké se můžou udělat závěry ze všeho výše řečeného? Samozřejmě, že ideálním důkazem by bylo nalezení takového lomu, hory, který by byl pro současnou vědu 100% důkazem, že to byl lom, který byl těžen právě před 24 tisíci lety. Ale bohužel, nyní se pouze studuje. Ale kdyby se šlo hlouběji do historie, tak první, s čím se setkáváš, je to, že ve skutečnosti je v naší historii velmi mnoho nejasností a ještě velmi mnoho neprostudovaných momentů. A jak jsme viděli na příkladu výzkumu týkajícího se Grand Canyonu, že jedna nová metoda průzkumu může změnit celou nám předkládanou historii.
V následujícím videu budu pokračovat ve svém výzkumu podle těchto nápověd, které dává Igor Michajlovič a pořadech a také, pokud vás to bude zajímat, otevřu to anebo jiné téma, která se dříve otevírala v pořadech za účasti Igora Michajloviče Danilova. Takže prosím, hledejte informace, natáčejte videa, zveřejňujte na svých kanálech, je to tak velmi cenné, když skutečně získáš tuto zkušenost, že samostatně můžeš uskutečnit nějaká odhalení. Proto pojďme, budeme společně výzkumníky a jsem přesvědčená, že společně můžeme uskutečnit velmi mnoho užitečných a překvapujících odhalení.